Ne, tady. Jo. Tak. Já se tě bojím. Kamera je tamhle. Já vím, kde je. Já jsem to nezapomněl. No, musím otočit, ne? Nebo... Takhle bude. Já mám takový pocit, že nejsem vidět a je to nevadí. Že já vykouknu. Takhle. Ahoj, zdravím, Pařany. Jo, zdár. Je tady. Ahoj. Čau, Pařani, tak vás víte... Tak nám jde asi to, zvuk, ne, do toho. Jo. Že jo, někde. Otočit, ne, nebo... No, zvuk tohodle, ne? Jo, tady. Já jsem to vypl, tak. Čau, Pařani. A tady nám běží? Na Twitch. Stream. Já nevím. Já nevím, je to nějaký divný. Běží. Tak ty jsi tady rozvohnil. Jo, asi to běží. A zapomněl jsi na všechno, jsi mě tady zlinčoval. Čau. Jsem se unavil. Zdravíme všechny Pařany, máme tady Poldu, Pány Kempe. Bacha, bacha. Já nejsem viděl, já jsem urš, za to. Bum, dostaneš židlí do držky. Zranilej. Tak jo, tak asi dáme. Čau, hudu. Jak se máte? Jo, aha, jdeme. Ty jsi jak autobus, ty jsi řidič, já jsem přijít. Bouračka! Je, brž! Ty vole. A jeden, takže. Intro, kamera, jo. Kolikátej je to? Pátej. Ty jo, to je lidí tady. Zdravíme, ahoj. Všichni. Čau. Já se budu koukat a budu kontrolovat. Jo, ale nebudeš se nudit jako minule, jo? Jak ne, já si dám pivo a možná usnu tady na tom. Dá se spát, tady není ne, tak pohodlné. Já se asi vezmu tu druhou. Tahle je peckovní. Já mám ještě jednu takovou docela. Jo, ta je dobrá, ta by sedla. Tak to si jsem asi měl vzít, no. Já si asi přitáhnu. Virel topka pomalo grep, no, je to dobrý, no, je to dobrý. Už není na sucho jako minule, co si pil vodu obyčejnou. Jo. S citrónem. Citrónem, a měl tam citrón. S citrónkem, luxusní vodu jsem měl. Zdravím tady Mordera, Kalumíra, Mr. Empericuse, Jakuba, Golda, Gimra, Martina, Lumíra, všechny. Čau. Čau a pař. Ne, ahoj. Jdu vám pustit, dneska má Honza na narozeniny, tak happy birthday to you. Hodně štěstí tobě přeji. Tak. Já ti jdu. Nebo nejenom tobě, ale všem nastavit generování paškojnů. Ta super. Soutěže vykřičník ahoj vykřičník loto. A interakce. Au! To je dobrá písnička. Hele, ale víš, že teď ty se vrátíš k moři, teď v čem budem hrát? To se úplně budeš mít vzpomínky na Itálii. Jo, to je pravda, vej. Tady budeme mít v Poldu taky něco, vej. Exotiku. Uvidíš. Jo, no to si myslím, ale možná i, nevím, jestli jsi tam měl kolem sebe nádherný slečny, ale... Tak to bude pecka. A my jedem, můžu? Můžeš, je to tvoje. Já si jdu pro pivo, chceš přinic, nebo máš do pitu, nebo ne? Já mám takhle, takže asi do zásoby možná, nebo já nevím. Tak do zásoby ti přinesu, já jdu pro pivo. Jo, ty si jdeš dát alkoholický, jo. No, teď si zase se ožrál a zase nechceš abstinovat. Já abstinuju. Ne, abstinuju, Rudo, já nepiju alkohol teď. Nemáš... Já to ještě přinesu, já ti to doliju do toho birala. Ty vole, to nechci, ty vole, takovouhle chyt. Tak ne, tak máš tady celý teda, no, ty vole, zase jsem neušetřil. Ty vole. A já si dám tady. No tak jedem. No dobrý, to jsi mi teda, já jsem ti jasně psal, že nechci alkohol. Co to, no ale to je desítka. To je desítka. To je pravda, to je voda z košťa. No. Přesně. Vylouhovaná, je. Tak pamatuj si, kde se skončil moc. Právě, že moc ne, no. To nevadí, tam máš nápomenu. Já vím, návod máme, takže pokračujeme. Máš tam návod. No hele. Tady Gold celý týden marodí, jo, chudák. No tak to můžeš stíhat pak streamy víc. To je zase výhoda, no.
Děkujeme za Geralta. Díky. Soutěžte v lotu, je tam velká výhra 1000 paškojnů. Jo. Příkaz do chatu, vykřičník, lotomezera, číslo 1 až 10, číslo značí počet losů. Zdravíme akorát do cvičele Ring Fit Adventures, doporučuji i Rudovi, když hubne. Nechceš si to zahrát? Ne. Já hraju Get Fit a to je dobrý. Mě na každý den tréninky a fakt jako profesionální. Ring Fit jsem dělal asi jeden nebo dva streamy. Já dělám, já ty cvičím. Andy, já jsem vyzkoušel všechno. I Get Fit? Ten je dobrý. Ring Fit. Ne, Get Fit. To je další, to je jiný. To jsem asi neskoušel. To jenom stačí mít joycony a jedeš fakt profesionální cviky. Říkáš to, kdy máš vydejchat, rozcvičit se. Je to fakt dobrý, na nic. Hele, to je vzpomínka na Itálii, co? Hezký, no. Cítíš se, jako bys tam byl? Je to roztomilý. Hele, Paula. Asi jsem se zamiloval. Namažeš mi záda, brouku? Maličkost, ale kde pak schováváte krém? To si budeš muset poradit. Je. Yeah. To jako, že bych vás mohl prohledat. V podstatě se dá říct, že jsem ve službě a tudíž by na zdraví. Preventivní malá osobní, všechno nejlepší všem, co mají narozeně. A Andy, ten Get Fit je dobrý v tom, že tam máš prostě každý den můžeš jít takové jako plány a ty cviky jsou fakt podle tebe. Buď kardio na různou část těla, je to fakt propracovaný, doporučuji kouknout a nestojí to moc. Kde ukrývá opalovací krém? Ne, že musíš to vyrobit nebo najít. Ježíš, nebo já jí vyrobím jiný opalovací krém. Tohle to mi nedělejte, kdo to má vydržet. To tam fakt bude. Ne, bude za 5 minut. Ne, tak nic, no. Byl vtip jenom. Hrgo, tohle to mi nedělejte, tak kde mám vzít ten krém? Hele, hrdino, chceš mi namazat ty záda, viď? Tak hledej, brouku. Ty vole. Někdo nedávno říkal, že si nepamatuje, že by ten Polda 2 byl až tak ukecaný, že ty dialogy jsou tak strašně dlouhý, že to až je... Víte... To je přes celou obrazovku. No, to jo, teda. Já se to tam skoro ani nevešlo. Strašně závidím vašemu manželovi. Kdybyste věděla, co mám doma za symetriku, ta stará breca pořád jenom nadává a ženskou. Tu ona připomíná jenom z dálky. Já panu Andersonovi prostě moc závidím. Ale já žádného pana Andersona nemám. Je. Celý život čekám až na toho pravého. Na žlutém koni. Na bílém koni. Na žlutém. Na svého opravdového šampiona. Radoslava by chtěl češtinu na Resident Evil. Nevykládejte si to špatně. Komunitní překlady dej do Google. Ty to převzali. Ten příklad si napsala špatně. To se píše s vykřičníkem. Pak by tě to taky někam odkázal. A vždy pečlivě naželenou uniformu. Ještě jednou děkujem. Ano, ale hlavně všechno nejlepší k narozeninám, Borče. Díky. Děkuju všem, co mají narozeniny. Jak jste se práci? Jaké práci, brouku? Mám na mysli to hlídkování. Ty myslíš pobřežní hlídku? Všechno nejlepší. Jo. Ale to je přeci job mé matrice. Původní Pamely. To ona si může zadek uběhat mezi turisty. Já jsem tu jen proto, abych vám ji připomínala. Takže jediný, kdo tu teďka hlídkuje, si ty. Jo, to je klon Pamely. Teda vlastně no, nemáte teda vůbec žádnou práci. Vy jste v podstatě úplně, ale docela úplně nezaměstnaná. Ano, jsem v podstatě úplně nezaměstnaná, ženská. Jediné, co mám na práci, je utrácení peněz v supermarketech a opalování se na pláži. Hmm. Ale vlastně ještě občas musím na veřejnosti vyvracet nějaký fámy o tajným silikonovým velkoobchodě. A jednou jsem taky místo mé matrice přebírala cenu za herečku roku nebo co.
nějaký anti-Oscar, nebo tak nějak tomu říkali. Malina, zelený, ne? Citron to byl. Malina. Ale to... Hala, ano, ne. No, to chci se zeptat na ten výhružný dopis, co jste dostala. Ano. To výhružný dopis. Mohla byste mi ho věnovat na vyšetřovací účely? A už si našel ten krém, ty můj malej spasitel. Malej, jo, musíme... Tak mě s tím neruš, pracuju na tom. Jo, dobrý, takže musíme sehnat opalovací krém, aby nám pomohla. A já zase na Radoslavu, teď, jak jsi to napsal správně, tak ti vyskočil odkaz. Pařanské češtiny převzal blablabla a máš tam kliknout na to. Jo, http, na to klikni, tam si to stáhneš. Jo, a neotravuj. Jo, tak pa, pusu a pa. Pusu a páčko. A pájo, díky taky. Díky pájo. Pájo hodné. Ten Racek asi taky. Tak, sebrali jsme prstýnek. Máme na desítku. Ten Racek něco vytrousil. Koukám. Pěkný prstýnek. Nezapomeň si, Rudo, porovnat údaje, co jsem ti psal na Switch 2 a tím, co teď oficiálně vyhlásí. Cože? No počkej, ještě ale neohlásili Switch 2, že ne? To ještě já už ani nevím, Marku, co jsme psal. Mně je jedno, co to bude za konzol. Ale i tak si ji vezmeš. Ale já když jsem koupil Switch, tak mi ležel asi půl roku nerozbalený z rama. Já na něm teď hraju každý den skoro. Furt jsem říkal, že jednou, až přijde ten den, udělám unboxing, pak jsem ho udělal. Takže už nejsem takový fanda, že koupím konzoly a mám z toho orgie. To ne jo. Ne. Tobě už stačí to, co máš, ne? Jo, jo, jo. Když budu mít novou dobrý, tak je to zase jakoby... Důležitý jsou až ty hry pak. No to je hlavní, že jo? Kvůli tomu se ta konzola kupuje. Přesně tak. Jo, takže mně to je jedno. A u Nintendo nikdy nebylo o výkonu, takže přesně, ty parametry z toho se tam jde o ten zážitek. No. Z těch her, ty hry, co tam jako využívají. Takže to mě Marku z židla nezvedne. Ale to, Microsoft teď ohlásil, jak bude dělat všechny své exkluzivky na PS-ko. To podle mě skončí touhle generací. A už budou jenom vydavatelé, si myslím. Počkej, jak? Všechny své exkluzivky? No, normálně Indiana Jones se všechno budou dávat na PC, PS5. Fakt to oznámili. Teda má to oznámit příští týden. Game Pass už nebude mít Day One nově vydaný hry. No to vím, no. Ale prej údajně... No a co s tím PlayStationem? No, co tam to... údajně Insider říkal, že Microsoft teď bude ty svoje hry, jako jak měl být exkluzivní. Ale ty mluvíš o PlayStationu. Ne, o Microsoftu. Ty jsi říkal PlayStation. No, že Microsoft svoje exkluzivky dá i na PlayStation. No teď tam má něco vidět jeho. No, že tam dá ty nový, jako Indiana Jones a tyhle všechny ty oznámený. Takže se spekuluje, že je dost možný, že to Microsoft zabalí s Xboxem a že Xbox skončí. Touhle generací a budou už jenom vydavatelé. Budou mají hodně pod sebou těch studií, že jo? A budou se dělat na tohle, to jim jde líp než konzole. No, je to dost možný, no. Jako nedivil bych se. Protože on by mohl dělat na tom počítač, jo, má, no. Ten Xbox je takový převlečený počítač. No, a navíc, ale zase by to chtělo nějakou pořádnou konkurenci pro Sony. Bude mi přijde, že ta Sony to fláká. No, a Nintendo je takový svět sám o sobě. To no, přesně, to není konkurence. Počkej, kde to jsem, jo? No, zase se mu nedaří, no, asi. No. Bude vydělávat z těch her, no, a z těch předplatných. Hele, no. Počkej, je. No, uvidíme, ale já myslím, že Xbox furt bude jako alternativa takový počítač k televizi. Hele, tak tady... Jak skoro se... stejný, že jo? Není tam velká změna. V čem? No, když přepneš na to původní grafiku. No, chtěl jsem říct, že ta Pamela minimálně. No, ale... ukaž to předtím. Ukaž ještě jednou, nech to díl. Teď ti to jde do toho remasteru. No. A to ještě zpátky. Má větší prsa. Jakože jdou víc vidět. No, dej to ještě zpátky. Jo, tady je taková plocha. Ale tady jde nejvíc, je, tady nahoře jde podle mě nejvíc vidět ten remaster, jo. Teď tohle je pěkný. No. Takový vyblitý, že jo, a tady boom. Tohle má takový nádech, zapadá slunce, červánky. Tam to chybělo, jo. No, to byl taky studený tohle. Tohle je hezčí. Je to tak, no. Takový hřejivější.
3, víš, hele, kokos se střelíme, ne? Další Xbox bude streamovaný, no, budou asi jo, no, to můžeš tak jako streamovat už teď. Jo, oni říkali, ale že nebudou dělat Game Pass na jiný konzole, jenom jakože... Jo, jo, jo. PC a Xbox. Však vše bude, začátek Switche byl hrozný, hry žádné nebyly. Oni se stejně neprodávají. Hele, teď bylo nějaké vyhlášení, já nevím, v Evropě snad. Nikdo se nechutne. Nebo nevím, v nějakém státě, nebo v celé Evropě, že se prodalo víc PlayStation 4 krabiček, PlayStation 4 krabiček minulý generace, než současný Xbox Series sadu. Krabiček. Tohle je trojka dřevo. Takže víc se prodává tam PlayStation 4 hry než Xbox Series. No, něco tam má, ale zase je... Sorry, já hraju, promiň. Oni už teď kupují hlavně na Xboxu ty digitální, nebo využívají gamepad. Takže oni vyrábět ty disky je zbytečný. Teď se jim to nevyplatí. No, dává to na výrobu. Takže tam bych se nedivil, kdyby Xbox další generace nebo ta už neměl mechaniku. To máš pravdu. Hele, ty holky vypadají strašně děsivě v tom originále, koukej. To je úplně... Strašidlo. No a teď koukni, jo. Tady Marilyn. No, Marilyn, no. Ty vole, ta vypadá. To je hrozný, ne? V tom remasteru i ten Michael Jackson, nebo co tam no, bylo, a právě. Ten, jo, ten ze Simpsonu, ten Šáša a tyhle, tak jsou věrný originálu víc. Je to tak? Tak jdem si promluvit. My si to dělali, aby tenkrát nebyly nějaký zažalovaný nebo něco. No spíš to asi nedokázali, aby to vypadalo graficky, si myslím. Protože teď je to přesnější, no. Tak krásně vonilo kvítím, jako vždy, když jsme tam byli spolu. Natrhala jsem nějaké i pro tebe, Jose. Máš je v domě. Jose Pankrát. Naslouchala jsem řeči potoka a čekala na tebe. Jose, proč jsi za mnou dnes nepřišel na místo naší lásky? Vím, proč jsi dnes nepřišel k řece. Diego tě viděl s Gracielou, jak si povídáte. Diego přišel k řece a povídal mi zase spoustu veselých příběhů. Také mi přinesl jahody. Jose Armando, proč nic neříkáš? Jose Armando, proč nic neříkáš? Ale nemá by nějaký oznámení, já mám pocit, že ještě já něco jsem. Má Jose, oznámit Jose Armando, Xbox, proč něco. Ještě a to možná, že řeknou své vize do budoucna. Co má to příští týden říct? Příští týden. No, tak to se sedneme na prdel možná. No. Má jich pěknou sadu. Tohle je trojka. Ne, nejsem surovec. Je slepá a ještě aby byla živá. Zdravím, Mirka, čau. Čau. Všiml jsem si tě, že jsi přišel. Chtěl jsem. Držel jsem tě tu židli. Tak ještě. Můžeš posadit. Žitná v pevném skupenství. Co to je, žitná v pevném skupenství? To je něco jako pivo? Kuděry na tom sluníčku to nemají lehký. Hezký dřevěný hlídací kohoutek. Vypadá hladově. Ne. Čauky, mňauky, honky, tonky. Zdár. Dobré odpoledne přeji, slečny. Rožgerme. Přejete si? Zajímá mě vaše pošta. Milostná. Taky, ale dnes jsem tu pracovně. Aha. Vy jste tady přišel k vůdě. Kej odpočinkovej stream. Jo, to v tomto městě se dějou poslední dobou divné věci. Měl byste s tím něco dělat, strážníku? Ano, ano, snažím se. Nesnažíte. Ne. To mají kopii. Ale já se opravdu kdyby jedna umřela, snaží. Tak ještě druhá. No, nesnaží. Vypadá, a pak je ještě originál, že jo? Aha, tak nic. Ten už třeba už nežije. Kdo se nějak předávkovala nebo co? Vím? Ne, to je, mám pocit, záhadný to ta smrt, jo. Něco jako. Možná, ale že to je obestřené tajemství. Chastala. Tyjo, co mám dělat? Haló? Nikdo sem nechoďte, chci být sama! To mám nějaký opalovací krém? Nebo vyrob nějaký. Já nevím jak, počkej. Co třeba žitnou na ní nalejt? Ne, tohle. Co tam ušle? No vidíš. No. Fuj,
Smrdí jako moje stará po hodině ping-pongu. No, s tím mušlem udělej. To se bude hodně s mušlem. Jak udělat ten, dělej z toho krém. To nejde udělat krém z mušle. Co? Hele, ale rozloučte. Mám štěstí. Perla. No to je nádhera. Takový krásný prsten s perlou. Jsi udělal prstýnek s perlou, to je hezký. Co je? Já jsem to omylem jsem dal, nic se neděl. No, dobrý. Hlavně dávej pozor na kolinko, aby se nerozstartoval. Já jsem z toho pomyl, z toho no. PTSD posttraumatickou jako tu... Poruchu nějakou. Hmm. Chudák. Já mě to úplně, to bylo hrozný, tak jak jsem to omylem vypnul, tyjo. No, ty jsi namačkanej u toho hned. To. No, tak já... A já mám zapínání, vypínání ze předu. Já koketuju s divákama takhle. Jo, jo. Hlavně všem vadí sekundární prodej. Prostě, když si koupíme... To není DVD, to je Blu-ray, ale to nevadí. A zase ho za půlku prodáš, nebo ho máš na pořád. Když to digitál, jasně, to už nemůžeš prodat. Ne, ne. Může... Píš BDL, a ne DVD, ale BDL, jako Blu-ray disk, víš? Jo. Já ti potom nerozumím, když píšeš... DVD. A pak v tom vidím nějaký film na DVD. Proč chce být sama? Tak za. Haló? Nikdo se mne... A dost. Chtěl jsem... Jose. Sakra, ona... Tak mám jí dát prstýnek? Ne. Tak když tak koukni do ty nápovědy a nemusíš tady dvě hodiny zkoukat. Na minutku mi dej, tak já se snažím jenom ne. Dobrý, máme čas. Hele, o co, že tě zase trefím takhle? Pojď sem. Já tě tady sestřelím tím. Vnitř mi židli. Jo. Jsem rád, že jsem tě půjčil. Jo, děkuji, super, děkuji. Tak jo, tak já se kouknu. Paradíso. Hele, a to už je konec pak. No, tak by bylo super. Fajn to dneska dohrát. No. Střeskem, paradis, můžeme hrát taky něco jiného. A tak chce namazat záda, není čím, bereš keble. Paradis, jako paradiský ráj, hele, ty vole, to se hodí. Mm-hmm. Já vám udělám paradiský ráj. Kamenem urazí za... U moře. Teď se to tematicky hodí, tato hra, no, to se mi líbí. Tu jsem mohl tady ten poslední gameplay dát z Itálii, no to už nebe. Máme ho z Čech. Zdravím Pavla, čau Pavle. Jo. Tak jdem, no. Ne. Počkej, tam byl kaktus. No. To je kokos, teda ne, kokos. To já myslel, že jsi no, Itálie, víš, zatím ho nemůžeš ještě sebrat, to až pak harpunou. Aha. Ale, prdel, dobrý. Já teď hledám... Beru kde... zpět, co jsem se zeptal. Jo, kámen mám, super. Kamenem šupu. Nemůžeš hodit na můžu, kokos. Můžu, ne, nemůžu, ale můžu něco jiného. Tady. A je to. Tak co pak tu máme? Je tu akorát taková zvláštní pištole. Pištole, tam je. Na ryby. V tom případě se mi potvrzuje mý podezření, přesně. Že se jedná o rybářský škuner. Zdravím, Aleši. To vypadá jak ta vodní pistole spíš, no taky fialový. Jo. Čau. 54 a 21 lajků. Lajčiky. Lanko. Jinak já dneska budu ještě dělat jeden stream, snad to přežiju. To zvládneš, ne? No, to bych se nemohl dejchnout tady. Bych potřeboval tu lepší židli. Tohle asi může... Ještě bude ten Silent Hill. Ukázalo se, že převaha zkušeností určila jasně. No, jsem zvědavý, co na něj řekneš. Já říkám, to se... že jí dostat. Nebo dáme zítra. Já jsem ho ještě... Já už jsem zase kaput. A z čeho?
A zítra by se mohli dát dvě dema, ještě vyšlo jedno demo na něco. Počkat, já přemýšlím na co. Marpa mě upozorňoval, že je to pecka. Na Outcast? Ne, je to Final Fantasy 8 Rebirth. To jsem teda zvědavý, jak ty, fanoušek JRPGček. No. Ruda největší. Já musím ráno brzo stávat, já mám ještě to hodně. Ruda největší a fanda japonských her. To bych dal asi ten Silent Hill jako druhý. Protože bych ho chtěl dohrát, to demo má 2 hodiny. A no prej, že když ti to jde, tak má hodinu 20. Jo. Údajně. No, že bychom dali 2 zítra. Co říkáte? To není špatný nápad, ne? Fuj. Jsem vyčerpaný z práce. Víš, je to nějaký krab? To je pěkný. Já jsem se nevyspal. A ještě já jsem ho nutil mi tady dělat pizzu, tyjo, on chudáka jsem vyčerpal. Právě. Teď mám ho s tím bytem a s tímhle jako dost to, ještě papírování, tak jako nemám čas žádnej to. Promiň, kamaráde. Hele, vypustíme kraba. To asi přeplánuju, jo. Dáme si to zítra. Fuj! Že zítra mám taky jedna. Velká obluda z moře! Přišla mě sežrat! Pomoc! To říkají ženy, když jdeš k ním na návštěvu, ne? No, asi. Ne, to na quest bych mohl hrát v neděli. To je starka. To by se mohli dát VR. Poznáš, kdo to byla je? Lara Croft. Ale ta byla i vědnice v Poldovi. No. Či je. Ta vypadala stejně. Jo, ta vypadá dobře, tyhle. Já se pamatuju na tu sexuální scénu s tím vědnice. Ta tam není. Ta byla s tou krotitelkou s Larou, podle mě není sexuální scéna. Já mám pocit, že to byla. Uvidíme. Čekaj, jako, jdi pryč. Hmm. Vypadá mnohem ne... Ale vsadil bych se, že je to krab sadista. Který se vyžívá v týrání druhých. Ne, ona byla působ... segra Lary, myslím. Tvého odeženem. Tvé Lara Croft a bojí se tohohle, jo. No to je asi ten humor, vidíš, jakoby. Tak věc dáme v neděli, jo, bude VR-ko. Já bych chtěl rozvíjet zase pokračování toho RPGčka. No to je prej hodně dobrý. By se mohli ten Assassin ve VR-ku dát. By se mohli 2 VR-ka klidně. Ty vole, neřvi už. Tak já nevím, jestli mám to... Když budeš dělat stream z Itálie, budeš si platit daně v Itálii. Budeš to mít složité, co podnikáš Čech a co... Ale... YouTube mi to posílá na český účet. A dokud mám občanství český, tak je jedno, odkud vysílá. To asi nevadí, ne? To mi přijde. A to on píše blbosti. Jo, no normálně by bylo všechno stejný. Jo. To je úplně jedno, kde jsem. To nemá souvislost se zemí žádnou, Marku. Dokud bych změnil občanství, tak jo. Tam je pravidla YouTube jakoby pro kterou klientelu streamuju. Hele, co jsem jí strčil... pro Českou republiku. Hele, co jsem jí strčil do pusy. Jsem říkal, že je to sadista. Co, co jsi tam dal? Špunt. Špunt a je klid. A je to vyřešený. Vinda špunt, Láře. Už je to v pořádku, nebojte se, nemáte důvod. Teda to snad není možný, to jste policajt, takhle mě umlčet, jak si to můžete dovolit. Styčte se, měl byste se mi omluvit. Dobrá, omlouvám se vám, vážená slečno, nezlobte se na mě. Budeš s Ondrou recepty na pizzu? To bejt, co? Tomu krabovi. Jako italský, no, italskou pizzu, jo, nebo? No já jsem tam něco uvařil a chci vám vydat z toho takový podcast, recept, video. Jo, jsi tam točil vaření, jo. No, dokonce, ale to vyjde na tom druhém kanálu, nevím kdy, až o víkendu možná se k tomu dostanu, to se stříhá. Slečno. No, nemluvte na mě, vy surovče, odejde. Já? To je jedno, tak na vás zavolám zloděje. Co jí můžu dát, aby jsme byli kámobráškové s Larou, no, tak nic.
No, Marku, to se nastavuje jednou ročně ty daně podle toho YouTube a to je fixní a je to na všechny videa, ať jsou odkudkoliv. To nemá vliv, jestli streamuješ z jaký země. No, ty tam dáš, jestli jsi občan Ameriky, hlavně se to týká amerických daní, a jestli děláš videa pro Ameriku, a pokud jsi v Evropské unii a Itálie a Česko je to samý. To je rovná se v podstatě Evropská unie. Takže tam to úplně nehraje roli. Doufám, ani. Že jí to nezabije. Ale čertví, čím ty hippíci vlastně perou. Hlavně, aby to nebylo nějaký to jejich PC. Dávám jim psí prášek do pití, kdyby tě to zajímalo. Uh-huh. Nezajímá. Jo, je to pěkné. Prej jste po jahodách jako divá. Náhodou tu jednu mám, dáte si? O, jahody miluji. Už jsem dnes nějaké... Díky, Pařene, za odběr. Díky. Jsi tak hodný a obětavý, Jose Armando. Nevím, co bych si bez tebe počala. Mám tě moc ráda. Bojím se, že tě ztratím. O čem jsi zpovídal s Gracielou? O svatbě. Já vím, že jste zasnoubeni. Ale slíbil jsi, že své zasnoubení zrušíš, protože miluješ mě. Zapomněl jsi. Ty peňarealové. Mám po jahodách trochu žízeň. Já zírám. Ten prací prášek ji navrátil zrak? Zíram. Jo, vizír. Pojďte se z toho dělat sranu. No. Jose. Ale ty nejsi, Jose. Já zírám vizír zářivě, čisté prádlo. O, můj zachrán. Kde máte svýho syna? Nikde ho nevidím. Já jsem nějaký kapel. Ano, kde je můj syn? Moje to je podle mě tím Poldou. Tak ztracená, že je to takový usávací. No, my když jsme to na Silvestra řešili, to samý, že jsme u toho usínali. Mně přijde, že to strašně pomalu čtou. Jo, hrozně. Ne, by to šlo jako říct jednou tak rychlej. Zejména ten Luděk, co no, ten to čte nejvíc pomalu, tohle v pohodě. Ale já bych to přečet a odklik, to já dělám většinou. Ale já to nechci odklikávat kvůli. A nehlídá ho chůva. Ano, ano, to právě někdo psal na databázi her, že mu to přijde, že ten Sobota, to, že prostě to jako už vypadá, že by ta věta měla skončit a jako skončí a on ještě pak jede a už to, no, že to je takový... A nemohli to nějak elektronicky zrychlit? Jsem ti nesmírně vděčná. Ani si neumíš to nejde, představit, co to no mně spíš přijde, že ty dialogy, mně to už ani vtipný nepřijde moc, jako dřív, jo. A ty se tak chválil tu dvojku, no, je byla, no nejlepší je, ale pořád to není nejlepší adventura. Pořád je to jako průměr, ale je to do, jako z té série je tohle nejlepší. Teda ne čtyřka vlastně, ale takhle, mně spíš přijde, že to zestárlo. Jako malý jsem se tomu smál. Ten humor už mi vyčpěl, kdy tady není skoro nic vtipného krom Lary. No to je jedno. Ale ten se s tebou dneska Marek Schneider nějak takhle jako... No, dělá chytré. Je to bude jenom pro Pařany. No, takže neboj se. On má velký starosti. Já vím, na co to mám přeplánovat. Já to přeplánuji. Proto na zítra. Můj drahý šlechtický. A nechci zítra si vzít volnou, dovolenou tady. To už asi nebude nic zítra, vezmu si dovolenou. Další. A Jose padá v zapomnění. Do nejdelší smrti toužím zírat už jen na tebe. Nie. Drahý. Pojď léčit mé srdce. Můj doktore je rozžhavené do běla. A jen tvá péče může jeho lačnost po lásce ukojit. Ukojíme její srdce. Ale já jsem tu pracovně. O ano, pracuji. Prej jste dostala neobvyklou zvláštní poštu. Ale dopisy od fanoušků, nabídky k sňatku, nic neobvyklého. Mám na mysli něco trochu jiného. Nabídka k sňatku neobvyklého. O ničem nevím. Ale ty mě jo, to je naprosto normální. Tváříš se tak tajemně, hrozí snad nějaké... Těch ti chodí denně několik po e-mailu, ne? Nabídek z ťatku.
Nehrozí. O všechno se postará. Tak si povídám, jinak je tu nuda. Co to? Ale tak málo bavíš. Ale když to... Ale... Co já mám dělat? Já nemůžu mluvit do dialogu. To se nesluší. Vlastně ještě nebyla. Ale já to dám asi o to smět. Marku, rš. Silent Hill. Já to dám o to smět. Radši už půjdu. Já taky, radši už půjdu. Dohrajeme ho za... Mě to, to, co jiný má za hoďku a půl, já mám za 3 hodiny. Tak... Jo, ok, to je dobrý, že aspoň... Bude stačit ten to je fajn, že ty aspoň to vidíš, to říkáš takhle upřímně. Tak já se s nima povídám, Vyšák. To je hezký, no, no. Ale to teď dělám taky. Čo? Je tu jedno psaní. Zítra ve 20. No, dobrý. Hele, je tu jedno psaní. Kdyže má vidí ten... To jsem... To mám někde ten papír. Koliká ty ve dneska se koukám do kalendáře, to na plánu. Otevřel se má. 7. Jo, 7. Hele, zítra je Inquisitor, to by se mě zahrál. Na něj se těším já, tyjo, toho si chci zahrát. Tak přijď zase. No zítra nemůžu, je sráz Nintendo. Aha. Hele, tak dáme Inquisitora, pak tu zahrám teda. To bude v Game Passu, ten Inquisitor. To si nejsem jistý. Je. Fakt? Jo. Okay. Víš to jistě? Jo, já jsem tady dělal paření. Tak to je dobrý, tak to, to si ho pak nainstaluju. Na konzoličku. Ale jestli bude v Game Passu, tak dáme jeho. To znamená, že bych ten stream Silent Hill dal od 10. Budu hrát do půlnoci teda. Zítra to bude náročný pro mě. Hergot, to byl fofr. Vyda jak pouksát. Tak to zase dávám na 10. teda. Tak snad zítra budeš taky unavenej. Ne, to se musím vyspat už. Hele, kytička pro Lérinku. Zítra je 8. Jo. Pozornost. Já mám nastavení, že to je 9. Ta je krásná, děkuji. Vy jste pravý gentleman, to už se dneska nevidí. To úplně není Lara, chování. Že jsem na vás tak křičela, já jsem z toho celá pryč. Samý atentát, no a pak ještě anonymní dopis. Kde jste celou tu dobu byl? Mám pocit, že jsem k vám volala v minulém století. Dobře, no tak... No asi zítra, já bych to nedal. Já už jsem staršího věku, Víša. Potřebuji odpočinout. Ty můj malý policejní orgán. Ale díky za kytku. Nechceš se pak nikdy, až to skončí, stavit na kafe, brouku? Je. Uvidíme, jak to půjde. Tyjo, ten... To, hele, on tam... Všechny holky se do pankráce zamilujou, ty ve, chápeš to? Opravdu dobrý, vytíženej policajt. Ale pokud se někdy utrhnu, rád se stavím. Jo? Stavil by se za Larou. Ne, ten je dneska nemožnej tady. No, Inquisitora. A plánujem. Zítra zahrajem. No, tak to bude akorát. A ten Banishers, to streamnu 12. To je Banishers, to je další pecka. No. Ty tady teď pojedeš. To bude v pondělí, tyjo, to máme retro. Tak nebude retro, bude Banishers. Retro vám udělám. Třeba v úterý. Ne, retro budeme mít s Tomb Raiderem. Protože bude ten remaster. Tak to bude takový retro vzpomínko. Takže je to vyřešené. To bude náhrada za retro. No a tam bude 14. jo. To bude ve středu. Teď už je stejně nebude potřebovat. Tam mám něco v kalendáři, že 14. co to je? Svatý Valentín. Oh. Takže Tomb Raider opravdu... je na Valentína, jo? Ano, zdá se, že opravdu Banishers? Děláte, co je ve vašich silách. Tomb Raider? No, vychází, to je právě sranda, to nechápu. Valentínská Lara. Asi jo, vlastně chápu, bude hodně single lidí, jako jsme my. To je zamilovaný do Lary. A budou hrát Laru, já asi si ji taky pořídím. To je hezky na Valentína. Že? No. Aspoň budem s někým. Asi a pěkně vnadnou slečnou. Tak ve středu to zahraje. No. Tady Renatka píše, jde ti to dobře, Ondro? No,
Děkuju, on zase dneska na mě celou dobu, on mě dneska péruje na mě úplně, nějaký mě nesnáší Ruda. Ne, kamará. Ne, tak. Děkuju. Já jsem se nevyspal, já mám teď spoustu běhání. Já to chápu, máš to hodně, já tomu rozumím. Pak ještě dělat večer s tým, to už a v Itálii jsi aspoň odpočinul. No tam jo, no a tady jsem se vyčerpal za jeden den. A to jsi tam řešil jenom... Protože počasí, no. Nízký tlaky tady. No já jsem úplně, zima. Ale ty... To je úplně, jsem, tam jsem byl tak nabitý energie a přijdu a tady mě to vycucne. No ty nízký tlaky jako... jsou tady, ale už 3 týdny v kuse mi přijde, já jsem úplně hotovej tady. Bych se nejradši tam vrátil, já se tam vrátím. Hele, to si vyřizoval jenom jeden den a pak už si měl klid několik dní, nebo každý den stane něco? Furt něco se řeší. V té Itálii, myslím. Já se opravdu snažím. To není jen ta? Ano, je to vidět. Zde je můj dopis. Pořád. Dobrý, takže... To já chci nabít. Jsem musel někde vzít, jo, já jsem nevzal tu síť, že jo. Hele, chceš se zasmát velice inteligentnímu humoru? Přečti si to. Pobřežní hlídka, a to je hezky. No je to. Víš to, pobřežní, tak pohřební. Víš, že jsem se to nevšiml, já to četl no. Jako pobřežní, já jsem, úplně mě to nenapadlo. Nemá kalhotky Lara tady někde, nebo já bych potřeboval kalhotky? A já vím, že to zní divně, ale mám pro to důvod. Počkej, kde to je? Riobol píše, že mám přístup. O den dřív to budu streamovat, já ve skutečnosti už mám nainstalované asi 14 dnů. Ale já jsem se k tomu ani nedostal, bych to. Já jsem se dostal do menu a jsem do studa. Mám to tak dlouho. Já se na to hrozně těším a já si to stejně chci vychutnat s vámi. A na co? Že já ty hry nemusím dostávat 14 dní jako předem. Na co se těšíš? Na ten Banishers. A je to s češtinou? Bude nějaká, nebo... Jo. Yes. A tohle jsem já vůbec... No, oficiální není. No, na to jsem se chtěl zeptat. Ale vážně, já mě to ne... Že jo, máme ten autotranslátor a tyhle ty AI, že jo. To jsem na to udělal návod. Můžete hrát i na konzoli češtinu. Funguje i na konzoli. Já právě chci ten stream toho Resident Evil, co je z PlayStation 5, jet s překladem. Ale dáme to zítra. To je ono. Jedna vrch. Nabito 6 železem. Dorovnávám. 3 desítky. Ahoj Ruda a Ondra. Čau Sandokané, zdár. Zdravím. Ahoj Ondrášku, Pavel Marek, čau. To už dneska musíš Ondru dohrát, ty bys tady měl být o 10 minut díl. Takže dělej, jak to dohraješ, já už to nechci znovu streamovat. Hej, ty jak to mluvíš o českým klenotu? No, ale ne, to, mě to jo, nevadí. Já myslím, že ty jsi ten český klenot. Jo, jo. Jo, to, ta hra není české, ty jsi český klenot. No. Já jsem nejvíc zapomenutý streamer České republice. Přesně, tak nedoceněný. To bude objev roku. Nebo ale já jsem nedoceněný, přitom já tomu dávám všechno, já jsem bavič. Zkuste ho nějak ocenit. Jo. Jo. Příspěvkem. Ne, nemusíte. To jsem nemyslel, nějakým způsobem ho oceňte. Jo. Co mu napište, že mu to sluší. Jo, díky, oceňte mě. Jo. Pivo. A už máme kokou. Jasně. Čo máme kokos, ty kokos. Ty koko. Počkej, jak rozbiju ten. Bo kámene. Ale jakej? No měl jsi nějaký kámen, ten už nemáš. Ne. Pivo. Hej, já tady nechci, já potřebuji domů zase. Zdravím Pavla, čau Pavla. Ondra je boží. Hele, tam někdo tě tady... Díky, Kastle.
jestli ti tak můžu říkat mezi náma. Tak počkej. To už bude DNA továrna, to je poslední, ne? No. To je ne, no. Byl to už tak dost barevný titul. Aha. No díky, Pařané, za odběr. To už stačí tak. Pařané, díky, máš 20 paštel. Přišel jsem vám namazat záda. My jsme vydělali kolotoč, ty. Víc barevnější, no, nebo to. A co? A co? Mě na 10 minut, ať ne, my pak zatočíme. Marpane, věděl, že to zabere. Marpane, do kolotoč dostane. Androidi bojovat do kleše a budete, jenže se mnou. Ty, no jenže nás, my jako takhle, my nejsme jim zajímaví, jako víš, aby jsme šli do kleše. Jo. Ty, dej se to s tím ředitelem Barandovat. Ne, ale já bych chtěl s nějakým absurdním já bych do kleše šel jako ze srandy. A, ale šel bych, protože nejenže bych měl, že by mě to namotivovalo jako si zaplatit trenéra a jet, že jo? To by mě namotivovalo, to za prvý, a za druhý by mě bavilo, já jsem takovej, že jo, haha, vtipálek, ale já bych tam šel do klece s nějakým magorem, s nějakým jako takovým tím těma vtipnýma lidma, jako ten, co tam zpíval furt písničky Karla Gotta a takhle, víš, takovýhlema bych tam šel. To tam byl někdo takový. Kaluba si říká, takový vtipnej člověk, tyjo. Spíval různý písně. A vyhrál? Ne, jeden zápas asi vyhrál možná, já nevím, jestli to byl on, kdo tam měl tu polštářovou bitvu, ale no, tyhle, to by bylo dobrý. Jakub Macek má kozři, Marpane, díky. Díky, nazdar. Že Jakub Macek to dostane. Jo, nazdar kokoti, Ondra z Rudou ví, no to byl nějaký vtip, ne, jak jsme zdravili, koko, jak byl ten, koko, víš, takový ten koko. Prostě koko. Tak jedem. Tak namazal jsem to, už mám dopis. Vypadá to, že Markem půjdu, jo, do klece. On Nintendo Switch 2, kdo vyhraje, ho dostane. Nepátrej dále, neb tvá snaha stává. Hele, zatočíme Jakubovi. Jo. To konec se blíží začátku. Jo, já chci s Luboškem Bajladorem. Jo, tak toho bych Luboška mám rád, Luboš Bajlador. Je. To víš, kdo ten? Lubošek, to je ten. Moje hrníčky. Pletení je moje vášeň. Ne, je to rozbitý. Jo, to je Lubošek. Tevo. Jo, a on je na TikToku vaří a on si tam třeba dal ty nudle pálivý a začal tam dělat já to budu jíst dál, pokud mi pošlete donate. Já. A začal tam takhle. Fakt, to a on tam prostě, a pak říká, že když je na Lidlu, na letáku zelená žába, víš, to je známka toho, že to je z toho, že to je šetrný vůči pralesům, že jo? Jo. Tak on říká, to je, že jo, to je zelená žába Billa Gatese, to znamená, že tam jsou namletý jedovatý žáby v potravině, to nežeru. A on tomu fakt věří. Fakt? On tam říká, tady je ta zelená svině, to si nekoupím, to je žába Billa Gatese. Tyvole, to je fakt borec, Lubošek Bajlador. Tak 50, no, a Jakub Macek, jo. Jo, Nunko. Já mu to sem připíšu, to je, já už si to nebudu pamatovat totiž. Ty mě zdržuješ, já to potřebuji dohrát. Tak to připíšeme rychle. Já potřebuji čůrat zase. Já taky, tak jdi první. Tak napiš jo. A... K? Dobrý, to už nám bude stačit. Tak, teďkon 50, to znamená dej tam 8. Jo, 39 a bude mít 80. Je to tam, je to tam, já se můžu i vyčůrat. Jo, Lubošek je letákový král, to je, Ondro, hraj prosím. Ano, Kastle, pane, ano, pardon. My jsme se tak zakecali, já jsem rád, že tady další fanoušek Luboška, to cením. No, hele, pardon, že koukám do návodu, ale to už prostě teď... Čas kvapí, já jdu zítra do práce, nemůžu tady být 2 hodiny, 3, tak. Jo, konvice a...
A heleme se, tady nahoře nám něco prosvítá. Co to za kraje? DNA Revolution. Revolution. Aha! A mám to! Tak to naštěstí vím, kde je. Cítím v kostech, že tam narazím na něco důležitýho. Správně, tyjo. Ty jsi... No. Mně se víc líbí teda ta originální písnička tady. Tohle takový, ale tady se mi líbí, jak to začíná tím hlasem, jako... Taky to žuži. No, líbí se mi to víc. Dupy, nebo jak se jmenuje, udělal dobrou práci. Tak jedem. No jo, konec se blíží začátku. A no jo, pomalu mi začíná svítat. Požár a únos naklonovaný mis. Hrad Klonenburg. A zmizení klonovacího přístroje. Dopisy klonovaným krasotinkám. A kastl. A drátinku znáš? Jakou drátinku? Tady se kluk začíná uzavírat. To bude zase nějaká přezdívka nějakého influencera. Nějakého exota. Zácnej druh šupa bílo. Raději k němu nebudu chodit moc blízko. To je hezká obrazovka. Jsme na poušti. Až takhle den a to už bude konec hry. Opovaž se, přiletí brácha a vyklove ti oči. Mluvící jsou? Co je, máš červený oči? Weinstein musí být skutečně blázen. To dělá ten alkohol a já už se potřebuji vyspat. No ty si řekl, než to dohraju, že nepůjdu, takže tady mám 3 hodiny. To už jsi na konci, ne? No tak já to musím ale vzít tady takhle. Jo, ještě tu továrnu. Není to od Bize, ta Carmen? No, zní to tak. Hele, jak jsi, hele. Koukej. Tak kamaráde, seš určitě hladovej, viď? Tady ti sestřelím velblouda a leď se nasvačit. No mám 106 mil zdravotní problém, to ani nevím, jdu, Pavle. Jdu na záchod. Můžu taky? Tak já jdu hrám. Hladneš to? Co mám dělat? Mezerník ukazuje. Díra v kaktusu. Strčíme tam něco. Je tam rychle. Slušná schovka, to vypadá na mikrofon, haló? Zadejte prosím jméno a vaše osobní číslo. Děkujeme. Pankrát, jsem od policie a vyšetřuju ty nekalosti tady kolem, tak mě nezdržujte a puste mě rovnitř. Pusti mě. Počkej, já tam zkusím něco, se tady mám prokázat něčím. To už zkoušel Ondra, já jsem se nekoukal. To je ona pověstná DNA. Vytrhneme trn. Nejde to, je to tam nějaký zaklíněný, něco to drží. A jeden trn vytrh, že jo, proto tam je ta díra. Nic se nenapadá. Můžeme mu dát flašku. On se něco... Vyšetřuju ty nekalosti tady kolem, tak mě nezdržujte a puste mě rovnitř. Haló? Zadejte prosím jméno a vaše osobní číslo. Děkujeme. Jsem Karel IV. A přišel jsem na inspekci. To je asi špatná hláška, Karel IV. Musíme říct správnou. By nás tam pustili. No, kolko...
Priosika si vypil v Taliansku. Proseka. Aha. V letadle jsem si ho dal. Jak to vidíš, že jsem si ho dal v letadle? Celou flašku. A víš, jak vypadají ty flašky v letadle? Jsou takhle velký. To, tekutiny 100 ml jenom je dovolen. Myslím si, že i ty flašce víc nebylo. Bo by tam byly dvě deci dokonce. No 100 ml můžeš mít v sáčku. Jsem si tam koupil přímo ten Rainor, nebo jak se jmenuje, tak oni prodávají i parfémy v letadle. Tak když jsem letěl tam, tak jsem si koupil parfém. Ale nej, tohle. Mě to vyšlo na 500, 20 euro. No to je 500 Kč. Hezky voní, pánský. Já jsem řekl, jak mi doporučí. Tak mi dají čuknout, třikl jsme na ruku, čuknu. Chce toho vidět? Se mu tím nastříkám, můžete si čuknout. No a prosekl jsem si tam dal. To bylo příjemný. Pardon, můžeš? No, hop. Tak můžeš pokračovat. Kam ses do... Ty ses nikam nedostal. Hele, já se stříknu, když voní paření to nemůžou cítit, tak aspoň ty. A řekneš, jak ti to voní, jo? Já nevím, jako co na mě chceš stříkat. No, právě. To ten krém, víš, co ona potřebuje. DNA Pištora 07. Haló? James Bond, Pištora agent 007. Vítáme vás. Můžete vstoupit. To je ona, sak. To je ona, sak. Je, Rudo. Jak jsi tam dostal, já se tam no, přečet jsem jmenovku toho kostlivce a jmenuje se Pištora Bond 007. Aha, furt Karel Šletý, že? Hele, takhle vypadá. To je nějaká voňavka. Chceš na voně? Tady, překni. Jo, to je dobrá, no, ale takhle, na mě moc kořeněná, ale voní hezky, voní hezky. Jo. No, to je dobrá. A 100 ml? Ne, tak teď jsem, teď už mi to voní víc. Jo. No, to je dobrá, počkej, asi takhle, tak. To mi prodali v letadle letušky. Fakt, jo, odkdy prodávají letadle voňavky. No, Italové, jo. Italská to? Linka. 500 korun, 20 euro. Taková velká flaša. Teda. The Icon, ikona. No. A jako to fakt prodává. Fakt mi to prodává v letadle, saky čuměl. Oni to mají v katalogu. A půlka katalogu jsou voňavky a půlka žrádu. A nechcete ti tím říct, pane? Já jsem taky myslel asi, že smrdím, tak mi to... A tak jsem si to ze slušnosti koupil. Jsem za to rád, vole. Bandera se jmenuje, hele, to je, jo, Banderas. To je voňavka Antonia Banderase. Hele, já se na toho pana Drátěnku podívám, to zní jako dobrý bizár. To bude no, fajn. Kdo je ten Drátěnka? Kanál se jmenuje Drátěnka Kutilem a opravářem. Je to opravdu velký umělec s velkým U. Pro zasmání doporučuji se podívat, případně můžete poslat věc na opravu. Jakou společností jsi letěl? Třídou? Měl jsi místo na nohy? On asi dělá parodii něco jako a je to, ne? No. Kdyby mu pošli něco na opravu, on to ještě víc zničí. Kdyby pošliš to pinkáčem, on... Já nevím, já neznám pana Dráčenku, vole. Ale zní to dobře. Rainer, nebo tak nějak se jmenuje ta společnost. Teď poletím s ní znovu. Já musím teď Grok ještě. Dobrý den. Grok, Grok. Místo na nohy mám připlacený. Snaží říct? Větší místo na nohy. Ten bačok budu mít pod nohama, já se budu brát jenom bačok. Za 3000 tam má zpátky. To je zadarmo. Uvozovka. Na takovou dálku. 2 hodiny se letí. Jo, to je dobrý. Říká vám něco... Helgo, to je ale blb. Zkusím to jinak. Posílá mě za váma major. Prej víte něco... o jistém Cezarovi. Do...
Přijdu asi základní, já to neřešil nějaký. Nakupuju si první třídy. Nejsem Agraus. Milionář. Co mi neseš? Jo, takže... To bys nevěřil, co se mi stalo. Nemůžu si dovolit. Bašta se zase zaseknu. No? Co budu mít zítra na oběd, co mi moto uvaří. Nevím dopředu a jim všechno. Nemůžu si dovolit jít z restaurace. Zabírám. Jo. Já jsem takový lidový člověk. Víš? No já dneska taky obracím každou korunu. No já taky, já zítra přijdu, já dneska přijdu večer domů od tebe a musím si ještě udělat snídaní do práce. No. Tyhle vidíš, já musím makat. A na byt v Itálii mě půjčili lidi. Skoro 4000 lidí. Jako. A jak jako 4000 lidí? No, 3000 a mě taky číslo. Je to napsáno pořádně. Utřech zlomených ješ. Interpretace této interpelace to budu muset může být mystifikující fabulat. Už mu to... Přišel jsem si pro... Prosím. Kdy vám představím svůj hlubnoucí plán? No, na tom kanále udělám nějaký podcast. Jo. Ještě chci víc, abych vám ukázal ten rozdíl. No, ale jde to dobře. Glycomasialus riflaflorian obecný. Gignolova mutace, známý spíše pod názvem GROG, návod na přípravu. Za měsíčku nazbíraným žabám... Co tak to nevím, jak uvařím. ...a nech je uschnout. Nadrcená stehlíka žíhe jelepkem s glikonem... Ha, Monika Bellucci, dobrý. Dneska jsem měl takovej ten trade, jako... Je větrnici s bramborama se zelím, ale oni ho dělají zvlášť jako prej, jo, větrnicovi. To mi chutnalo, to jsem měl dnes, dneska no, k oběru. Moniku Bellucci jsem nepotkal a asi je tam jeden druh letu a pak se vybíráš příplatky. Právě za větší místo u nohy nebo nějaký ještě komfortnější a to je jako ta první třída. No. Já jsem si teď cože? Budu mít takovou nějakou lepší. S místem víc pro nohy. A u kinka, že jsem už jako odbavený. Budu vím, že poletím. Hele, v tom návodu mi píšou, uvařte grog z těchto ingrediencí. Nepíšou tam, kde je seženu nic, za měsíčku nazbíraným žábám urvě stehinka, nech je uschnout nadrcená stehinka žíhej letkem s glikonem a riflafolem. Za měsíčku nazbíraný. To je, já nevím vůbec. Urvi stehínka. Tohle mě někdy nebavilo. A to jsem měl v jednom poldovi, že jsem musel míchat drinky. A tady je napsaný... To bylo v sedmice, ne? No. Poté grok namíchá z uvedených ingrediencí, sklenička. A nalije ho do aparatury. Jaká... A kde máš sebrat ingredience? Já právě, že vůbec tam, nevím. To nemáš ani, vy. Ne. To ti hodně poradili. Už se blíží konec. No, musíš to dát. To si děláš prdel, já nevím. Najděte, jak to mám namíchat. Paření, zachraňte mě, já si potřebuji udělat snídaní do práce. Zachraňte máš mě. Máš ještě čas, ještě máš 25 minut, tak do té doby to musíš udělat. Já nevím, ale díky, Romane, ale najdě, pomož mi, pomožte mi. Jak mám, kurva, sehnat utržený tři měsíčku žabí stehinka? Ty vole, tak teď nevím, co bar třeba. Kastl cvičí na questu 3, já na questu 3 se budu učit italštinu. To je tam skvělý na učení jazyků. A na cvičení tam taky mělo, ale to cvičit s výjákem, to člověk se potí a vole. Dobrý lid, teď to nevidí, bouknu se s brýlema. Na cvičení myslím, že to úplně komfort asi nebude, ale na ty jazyky to bude asi fajn, no. To jako určitě je fajn, já už jsem dělal angličtinu. Vole, já fakt nevím. A hele, tady už míchat drinky nejde, myslím, že to míchání... Já si celou neděli budu věnovat tomu VR-ku. Já bych vám tam ukázal i tu, ty jazyky. Začneme jazyky, pak dám ještě dvě hry. Asi jo.
Novák, pane Novák, díky, to je dobrá informace. To asi je možný, že to tam bude. To bude to v laboratoři se ptá. To mi nedošlo. Že jo, to je ona. Nejde to, je to ta... Halo? Jack? Kniha receptů. Je to podle abecedy. Teď Pardon, Roman 106 daroval 49 korun českých přes Supercha. Je tady spoust... Díky, Romane. Je... Doufám, že tu bude mít ty... No dobrý, to, aha, tak díky za pomoc, to mi nedopadlo. Mně to vůbec nedošlo. Namíchal jsem gro... Tak. A není to ten, doktor Santuso? Je divný, nic se neděje, ale... Ale my to pořešíme. Promiň. Teď jsi vzal hadr? Jo, jo, ano. Ze země? Jo, teď potřebuji benzín. To už víš, ne? Snažím se, snažím se. Já makám rychle, jedu jak drak, ty vole. Tady, chopper. To je ale mašina. To je... Tak. Trochu benzínu... Namočil. Dobrý. Tyba, ty to děláš moc rychle, to zase nepřehání. Tak já takhle. Jo, nenecháš ani domluvit, chudáka, tyvaj. Ono, když se vymáčkne. Ale to už říkal, to jsem jí to říkal. Chce jít domů. Ne, ne, nech to, tohle říkal v minulým streamu, kde jsme no. dělali to samý. No, jsme... dobrý, dobrý, dobrý. Už se, byť se opakoval, opakovaný mi no, nechce. Přesně. Ty to je. Halo. Tohle už taky říkal. To už říkal, tak to odbačkej, no. Právě. Vidíš? Tak, anebo chceš, já všechno budu použít, tak, ne, ne, tak ne, jedem, no. Jedem. To je ale velký přístroj. Je určitě hlavním důvodem profesorova uvěznění. Ondra trpí, když musí poslouchat celá, teda ten sobota vymáčkne, ne? Je to trošku náročnější. Ne, ne? Jakých stránkách si to kupoval? A co? Všechno se dozvíte. By to bylo včera nebo předevčírem? Včera to bylo. Včera by ta agentura nabídla spolupráci, tak budu dělat reklamu. Jaká? No ta realita. Nejspíš. Cože? Kán je od toho, no, aby hořel, ne? To tě ani neřekli. No to ne, no. No jako chtěli by, něco no. Něco se v tom začíná dít. Tak se všechno dozvíte. A nemůže to být, že... Tyjo, aha. Tak nemusíte nám platit nic. No, z toho milionář nebudu. No. Dobrý den, profesore. Tak tohle už nechám. Stejně do toho mluvíš. Já vám budu díky tomu moci ukazovat ty byty, jaký tam jsou. Ale jako i jiný. I jiný. To bude zajímavý. Já se dostanu k věcem, ke kterým bych se nedostal. Bude zajímavý content pro vás. Jak se žije v Itálii, jaký tam mají byty, za jakou cenu, můžete si to koupit. Akoré co, obsadíme to město, budou tam samý pařani. To je pařanský raj, to tam. Jo, že tam budou bydlet v Itálii. Starosta to město přejmenuje na pařanský raj. To zjistí, že tam je nejvíc pařanů. A pak se stanu já starostou. A ty se tam staneš starostou, tak. A já budu prezident. Vám to Italiano Rudino. Jo? Všechno se dozvíte. Chce to čas. Možná jsem si s nimi někdy podal ruku nebo zahrál tenis, ale osobně se s těmi pány neznám. To nezní jako jaký politik tohle je? Neznám ani jménem. Víte, profesore, Klaus? Já ani tak no, to je Klaus. Čekal, co? To byl Klaus? Že jo, ale já jsem si to říkal. Říkal jsem, to je jasný. To je Klaus. Tak hrubý popis? Tak to opravdu ne.
Jo. To není náplní mé práce. S tím se prostě obraťte na mého tiskového mluvčí. Takhle mluvil Klaus. Jo. Mně to přišlo, že ten... S tím s vámi musím souhlasit. Pavle, když u Reineru, nebo jak se jmenuje, vyplňuješ letenku, tak se ti to milionkrát ptá, co chceš přikoupit. Se obávám, že nemůžu. Máš tam i ty místa lepší a všechno. Jo, je to tak. Jestli vážně. Až tam poletíš do pařanského sídla, tak to zjistíš. No. Na mě takový, já vám to ukážu, jak se to objednává ta letenka. Jo, bude manuál na to, jak se dostat k tobě. Ano, to bude úplně od začátku, od myši, to vezmete do ruky a začnete objednávat. A natočíš si to, jak tam jedeš, jakým vlakem? Jo, všechno, až otevřete dveře od bytu. Celou cestu tam budete mít v jednom videu, nikdo nezná. Abyste to našli a nehodili si cestou mašli. A budete tam za chvíli. Všechno bude. Firmu Datel. Co se s ní stalo, že ji dnes už nikdo nezná? Krachuje. Neúprosná ruka trhu rozhodla. Má klonovací technologie, totiž opravdu, a to zdůrazňují, opravdu umožňuje hračky živé. Takové, jako od Mattela. Bakelitové náhražky nemohou konkurovat. Proto poptávka po produktech této konkurence neschopné firmy klesla na bod nula. Okay. Takže vy jste je zlikvidoval. No tak já bych to až tak ostře v žádném případě neformuloval. Prostě neúprosná ruka trhu rozhodla. Držme se prosím přesných formulací. A o likvidaci se v tomto případě dá hovořit jen z opačné strany. Ten Pavel se ptá na stránky, ne ty realitky, ale ty cest toho letecké společnosti. Tak to bylo přímo na stránce ty letecké společnosti, nebylo to na stránce nějakých předprodejů, nebo hledačů levných letenek. Ano, teď už to překvapivě na stránce té letecké společnosti se to vyplatilo nejvíc. Čau Tango Gamers, dur. Jinak se to většinou nabízelo za 6-7 tisíc. Tam a zpátky. U nich jsem to sehnal za 3000 i s místem pro nohy. Ale to by bylo. Jinak by to bylo asi 2,8. Dobrý. Ještě jsem to měl. A měl jsi tam nějaký jídlo v letadle? Na 2 hodiny, no to asi ne. Svačinku. No, musíš se koupit sám. No, oni tam jezdí s tím vozíkem a teď se vybere. Já jsem si, když jsme letěli tam, tak jsem si dal lasagne italský. Na zpátek jsem si dal to. No to už po mně, ale opravdu chcete moc. Samozřejmě, to že to vím, ale bude to poslední věc, co vám řeknu. Ne. Můj čas je drahý. A na takové vybavování... Jo. No. Sídlí na ostrově severně odtud. Je tam poslední základní centrum barby. No, jasný. Kolotoč, střelnice a jiné atrakce. To je jejich... No, takový ty nějaký ty čipsy, takový ty balení, ty pixle. Jo. Pringles. Jsou dobrý, jo. A Pringles. No, ale teď už tam nikdo nejezdí. Zavřel ho před nedávnem, tak tam byste je měl najít. A jak se tam dostanu? Řekl jsem poslední. Ještě ze stránek ty společnosti, oficiálních, no jejich na stránek. Na druhé straně pouště letiště. Zkuste se poptat. Tak jdem na letiště. Odlet byl z Prahy, ano, a do Neapole. Píše se to na poli, myslím. Neapol se píše na poli s někým i pol. Neapol. No a z Neapole potom jedete vlakem 2 hodiny, ale to je rychlík, TVP. Ty vlaky, ty mají normálně tvar takovej. Doufám, že to bude nějaký. To je kapka vody, to, takový vlaky my tady nemáme. Co nejrychleji je strašně rychle jezdí. To je tam za chvíli. No, snad byste mohl, ne? Ne? Jste pilot, že jo? Nemohl. Aha, no tak ten je hodný, jo. Ty vole, ten... Ten takový pařan. Jo, to jsem já, no. Tady. Ty, ale ten vypadá, co? Tak jako divně. Víc divně vypadá v originále. No. Trošku změnili, no. Tam vypadá víc roboticky, skoro až. Tak tady i někce uspávat len, tak. Slezte z toho lustru, Donalde, vidím vás. To je... I limonádový Joe. Ne, to je... Čím to sakra, víte, člověče? To je... Jak jim hodil do stroje?
Já myslel, že to bylo... Ne, no on tam říkal, slezte se lustru, ale nevidím vás, na toho barmana, no, to jehož holku chtěl sobota zbalit a... Ale to bylo původně v limonádovém džinu. Je to možné, nevím, ale viděl jsem to... Pořádně napište, že to bylo původně v limonádovém. Já si myslím, že to bylo v tamtom. Ne, to tam parodovali tu českou komedii. Ale a kdy to je manuál. Český taky? Já vím. Parodie. Takhle to nepůjde. Vrt. Ale možná se pletu, ale mám pocit, že to tam bylo. Takhle to nepůjde. Moje nejoblíbenější jídlo jsou špagety, proto jsem si je tam dal dvakrát. Jednou v restauraci, po druhé jsem si je uvařil takhle... sám. Budete se divit, ale lepší. Víc jsme chutnali ty moje. No jasně, to je úplně nezaujatý názor, ty vole. No, a uznala to i mamka, kolegyně, co byla s námi. Vrtule se točí. Tak jim to prejdi. Poletíme do nebíčka. Tak limonádový jo, ale tak, no asi to fakt parodovali v tom filmu. Zdá se, no. Že jsem na místě. Ty vole. Fuj. Tyba, co to je? Jsme v Barbie Landu. Hele, zeleno-žlutý. Chci mít i ten svůj pokoj, to studio. Hodit. Ten zelený kvůli green screenu a to žlutý pak tam, kde nebude potřeba mít green screen. Bude zeleno-žlutý pokoj. Já se ho vymaluju sám. Vámky udělám z toho stream, až ho budu malovat. Ahoj, ty budeš Ken. Koukám. Ty budeš Martin má umělý. Taky rád spagety, to je dobře. Jsi můj člověk. Nemůžu na všechny způsoby. No jo. Zvláštní šlafík, setkali jsme si. No jo. Ještě si vzpomínám, působil na mě takový nepřirozený, jakoby umělý dojem. On vypadá jako klas. No jo. Tak ty jsi dohrál, padouchu. Jseš mrtvej, obrátím ti nenechty na rubl. Jseš mrtvej. Už mě ty tvoje keci nebavěj. Na lambater. Tak mu dej tu hlavu na tělo, ne? To já tady seberu psa. Dám mu baterky. Budeš můj nejlepší PVC kamarád. A ať najde holku. Myslím, že to bude dobrý stopař. Se dal čuchnout, vy? Jo, promiň, to mám říkat? No, co to dělám? Musí říkat, to je to každý nezaregistruje. To... Jo, promiň. Tak ani neví, co tam teď dělá. Ho jdu dát na okno, aby našel holku, k jejíž kapesníku si čuchnul. Klikám levé tlačítko. Musíš to dělat jak pro nevědomí, jo, když to dělá. Klikám levé tlačítko. Teď ještě ne. Jo, a jdu zabezpečit pachatele. Promluvit s dědou, klikám levé tlačítko na promluvit s dědou. Dvojklik, abych tam byl rychlej. Že ty seš ten zamindrákovaný padouk, co to má všecko na svědomí. A když se uprneš, tak řekneš prd, to jsem se uprd. Jo, dobrý, všechno. Hele, víš, co jsem zjistil, že prej údajně zjistili? No. Že lidi mají údajně Alzheimera, můžou mít kvůli tomu, že se dloubou v nose. Fakt jo. Že to je prý kvůli tomu, že bakterie ti nalezou do mozku. No vidíš. Ale to je hrozný, kolikrát se člověk dloubne do nosu za den. 50krát. A pak máš Alzheimera. No. Proč jste to už víme, z čeho to je. No prý je to jeden z důvodů. Jsem matka, král vašeho dětství. I dětství vašich dětí, to já dal život dětským snům o jídání kamarádce a kamarádovi. S mou panenkou Barbie se nikdy nemusíte dělit o čokoládu. Má panenka vám nikdy nebude odmlouvat, nebude si od vás půjčovat kolo a nikdy nebude vadit, když jí ulovíte hlavičku. Takovou kamarádku co? Vám dám jen já. Poslouchám. Ale proč jste to vše dělal? Budoval jsem svou říši hraček 30 let. Splnil jsem i sen. A to už je finále. Jo. Ale, když to bude tak hodina s touhle rychlostí, vole.
pachatelem je on, jo. Jo, to je Mattel. To já jim vyplňoval čas jejich dětství. Že už lidi nekupujou barbíny, tak se naštval. Kde jsou teď? To začínalo, že někdo podpálil něco, ne? Jo. To byl on. To už nevím, tyjo. To, já jsem to tady nehrál s tebou od začátku. A když to začalo, že byl spálený hotel. No, ale to bylo nějak, že někdo naklonoval a ty klonové to dělali a on asi může za ty klony. Teď to vysvětluje. Jak bych řekl, no ta diskreditace nebo no Martine, já doufám, že to je kec. Dneska jsem se několikrát loup do nosu, já úplně do prdele, ne. Myslíte toho lumpa, co tropí ty zlotřilosti za vás? Toho bych dětem vůbec nepouštěl. Toho už jsem trochu obživnul, ale zatím je díky baterkám úplně živý ještě není. No to není. Tak teď ho musíš oživit, vej. Ne. Kde jeho nebudeš skládat. Kde Claudii Ash, rozenou Ash, s trvalým bydlištěm na Marzu. Na Marsiasu. Ta dívka je ze všech nejpodobnější. Řeknu vám to všechno později. No, cestu, jaký to je město a tak. Že zatím nebudu nic prozrazovat. God Damn Night si chci zahrát pak na plusku na PSku. Kde jí schováváte? To vám nikdy neřeknu. Rozmyslete si to? Nikdy. Dobrá. Tak mi teda řekněte, co hodláte dělat s tím turbomixem. Možná by stačilo sundat mi ho ze zad. No jasně, takový mi známe. Já vám trochu ulevím a vás už nikdy neuvidím. K čemu vám měl sloužit? Vždyť vám to povídám. Naklonoval bych trošku mých oblíbených bakelitových rysů do té vaší zpropadené Claudie a živá Barbie by byla na... On chce naklonovat tu holku, aby to byla jako Barbie, no. Tak kdo se ptá, jestli se hrál někdo God Damn Night, já to tady streamoval asi dvakrát, nebo třikrát. Tak rychle za ním, ať mi neuteče. Je, Claudie. To je hezká. Jo, Claudia Schiffer, ta německá modelka. O pověsti o vaší kráse nelhali. Jak vypadala původně, ukaž to. To teď nejde už. To už nejde během kavscény. Během filmečku to nejde. Tak až dokecaj. No ale... Co teprve moje to už nebude. Stará. Ale jak má to rád, to je hezká. Přišel jsem vás osvobodit, protože... Protože vaše ztráta by byla nenahraditelná. V mém srdci určitě. To mě ale budete muset nejprve odvázat. Promiňte, hned to bude. Tak a teď přepně na originál. Jo. Ty vole, popice. Jo, to je hodně ošklivá. No, ty pod ta puce je úplně skřivená. To. Je to hezčí ten remaster. No. Dá se na ty holky koukat. Jsem mužčinu, ale někdy... Díky, můj osvoboditeli. Zachránil jsi mi život a já ti budu navěky patřit. Jen a jen to bude. To je hezký konec. Děkujeme za Oňostrach. Právě jste máme grand finále. Nejrychlejší rozvod na světě. Jsem svobodný a chystám se na rajské líbánky s tou nejkrásnější ze všech. Pojď, lásko, musíme spěchat. Jak to říkáte? Každou chvíli to tu může vyletět do povětří. Tím hlasem, jak se dostaneme ven z ostrova? Neboj, na dvoře mám zaparkovaný balón. Zlato, neslyšíš něco? Jako by tu někde něco... ucházelo.
Drazí hráči, to ještě není konec. Aktuálně pracujeme na dodatku hry Polda 2 Remaster. Bude přidán 1.5. v rámci bezplatné aktualizace této hry. Dozvíte se v něm, co následovalo po letu balónem a jak se stal vlastně Pankrát soukromým detektivem. Krásný. Budeš si to chtít zahrát? Jo, já to zahraju, ten konec. Ten dovětek, prequel, nebo co to bude. 1.5. Tak můžete hodnotit a hlasovat, běží vám hlasovačka. Vykřičník, od té mezera, číslo 0, 1, 2 nebo 3. 0 je nejmín, 3 je nejvíc. A my se s váma můžeme tady tu chvilku povídat, než dohlasujete, dáme tomu razítko. Hele, Ondro, ono to vyšlo úplně akorát, co? Já jsem dobrý. Ty jsi to vychytal, ty jsi to správně odklikal. Jej, zabiják Žužu nemá nikdy slitování. To jo. Hledá ha. Nějaké nové Tango hledá kámoše na Steamu. Přidej si Rudu. Hledej kamarády na streamu a ne na Steamu. Jo. Na streamu je hledej. Tady jsou kámoši, ale tady díti, jsou kámoši, ale díti je na streamu. No a, ne, a on to hledá na Steamu, to hledá špatně. To musí hledat na pařanském streamu. Jo, ty jsi to poplet. No tak jo, to je, už je všechno v pořádku. Dobrý. Pokračování příště. Hezký. Původní verze. Martin Zima. Radek Smíšek. Pavel Neužil. Petr Svoboda. Scénář jen Kvasnička. No jasně, nepsal to ten no. Kvasnička je lepší, veď? No, já nemám rád toho Sába. Ten má úplně debilní vtipy. Ten psal hlavně 7 a 6. Nejhorší díly. Marketing hezký, hezký. Autoři moc děkují všem fanouškům, kteří nám přispěli. Bez vás by tahle hra nevznikla. Děkujeme. Počkej, budu tam napsané, fajn. Hledej to. Vole. Ty vole, jak? Podle mě tě nechtějí tam mít. Jo, naši, jo, to už limitovanou jsi nekoupil, co? Ne, ale přispěl jsem jim. No nevím, ne, to je moc rychlý. To nejde pauznout. Nejde. Tam nebudeš už, ta limitka. No možná, že jde jako nakonec takový ty plebeři nebo... Plebs. Ha, Lucky Nickel! Jo, je úplně poslední tohle. Lucky Nickel. A je to, dohráli jsme to. A co budu pak streamovat teda za další hry? Pařani, vyberte mu, co byste chtěli, aby... Jo, co bych měl hrát, vyberte mi. Jo, a z čeho mají vybrat? Sedí, no. Nějakou novinku, něco. Jo, vyberte mi něco, napište do komentáře. Jasně. Něco ti vyberu, neboj. Gratuluju každopádně. A tam to už asi moc nechceš hrávit, ten Silent Hill 3, to se tam fotbal. No tam je problém, že se ho nepamatuju už pak. A já už pak bloudím, no, jak nevím, kde jsem skončil. To bych, něco lepší, to bych musel hrát třeba jako fakt za sebou nějak. A nebo chceš si zahrát to demo, já místo toho dám něco jiného. Když vychází ti tam stejně novinka, tak to přeplánuju o týden a zahraješ to demo. No a nechtěl jsi něco japonského si třeba zahrát? Neměl jsi něco, co musíš prezentovat. A tak vždycky něco musím a nemusím. Jasně. No, uvidíš se. Ale přijdu příští středu zase. To se nebojte, to nic píš nemám. Píš to chce dohrát, je rozehrané, přesně, no. No tak mi vyberte. Co, no. Tak mi vyber Warsaw. No já mám rozehraný už dlouho ten... Teď vyjde příští měsíc Horizon, tak to dohraju, ten Forbidden West. Jo, ten... Ne, Death Stranding bych měl dohrát. No, já si ho chci někdy zahrát. Už jsem na konci. A je to dobrý, baví tě to? Tady Mario, ty jo, jo, no, versus Donkey Kong, to vyjde až v květnu. Ne, to vyjde teďko. V květnu, ne. Ne. Kdy teď vyšlo demo? No, vyjde demo a vyjde i plná. Já ti řekl, kde vyjde Mario. No, tak schválně. A nevím, co má napsaný vůbec. To nevíde teď.
Vyjde, ale jsem se usnání nepsal, to mě to nezajímá. Upřímnost. Tak co body? Tak, jak dopadla hlasovačka? Dead Stranding, The Last of Us, Zaklínač. Souhlasím, to, tyhle my musíme dohrát, takový hry. Přesně, bereš má slova. No ale něco, co hraju já, budu hrát. No, to právě jako indie něco. Ne cokoliv, ale tlou a takhle, to nemůžu hrát příběhovou hru od poloviny. Že jo, to je blbost, no, když jsem to nikdy nehrál. No to je jasný. Nějakou novou značku, co se rozjede, nebo něco vybereme. Ale přijď tam ve středu teda, kdyby jo? Kdyby se mohl chodit s tou svou retro konzolí, vždycky si vybrat, co chceš streamovat a dát vždycky tu retro a zahrát ji. No jasně. To taky nechceš, no to klidně může být a nemůžu vzít svůj PS2? No klidně, tak to přinést. Tak já vezmu... A tam ta je lepší, ale ta malá. No ale zase PS2. No ne, víš, jak to se ti vede do tašky? No to jo, klidně. To je zase další věc, to jo, klidně. Takže hlasování dopadlo následovně 9 pro 2 a 4 pro 3, má to dvě pařanské hvězdy, tak... Souhlasím. Razítko je tam. Tak 3, 2, 1 a dáváme teď. Oh, yeah. Jak v ostře sledovaných vlacích. No, asi tak. Já jsem furt čekal, že dám někdy nějaký razítko, nějaký sleče na prsa a nikdy se to nestalo. Na zadek ne. Kvůli takový, no nebo na zadek si jsem to nechal jako vyrábět kvůli tomu. A nikdy se nestalo. To je asi to, musím... Dej hlasování a napiš seznam her, co musím bys... schodit, asi jsem malej sex appeal. Je to pravda. Čeho? Ale teď, když máš na v Itálii, že jo, tak můžeš to udělat jako, oh, pojďte za mnou, slečno. Jo. Dovolená na mě. Jo, zarazitko na zadeček. Jo. No, to už by mohlo být. Chytré, musíš být kulišák. Tak, hlasovačku seznam her a co je rozehrané. To už jsem dělal, jste se vyjádřil. A furt to běží snad. To je na Discordu. Ale pro mě. No, tady Ondra se ptá pro něho, ale jinak na Discordu můžete. Tam máte vypsaný i... A vy tam se nechodíte na ten pařanský Discord, tak je to asi zbytečný říkat. Každopádně tam máte, jaký hry tenhle měsíc budu 100% streamovat, nebo na 95%, na 70%, na 50%, a jaký příští měsíc, já to vždycky dopisuju, ale někdo se k tomu ani nevyjadřuje. Rozloučení. Je to stejně zbytečné, ale to se píšu víceméně pro sebe a kdybyste se koukli, tak budete vědět sami, co tady bude za streamy. Je to na Discordu. Tak a co teď musím dát? Co asi? Rozloučení. Jo, rozloučení. No, chceš spát nebo ne? No, už asi jo. A půjdeš hned spát? Ne, až odejdeš. Tak děkujeme bronzovým členům. Ještě bych tam měl jedno asi dopsal. To tam pak dopíšu. Každopádně díky. Silvrům stříbrným a goldům zlatým. Strider.cz, jeho YouTube kanál Cestovní vlogy dělá, Petr Schiller, jeho teta Eva Karany, hraje tam na kytaru. Dále děkuju zlatýmu Marek Schneidl. To tam ještě Lukáš Zedek, Petr Parkus, Jakub Macek, Martin Božda. Jo. Hele, prej, na PS2 je tu na kvalitních her, no je, já bych tam hrál cokoliv. PS2 je nejlepší. Okay. Speciální poděkování patří. Ještě Loto musíme ukončit. Jo, Loto. Loto toto. Díky, čau, Vojto. Pavla, čau, Pavle. A Vadimek 666. Díky za veřejný odběr moderátorům, děkuju Mačetařovi, Marek Schneider, Pája Friček, Roman Stuš. Loto, no když víme, Loto bude. Ještě to Loto. Jsme zapomněli na Loto, taková tragédie by se stala. Že na Pařana by se výhra nedostala. Tak a vítězem se stává Radek Hocký, má 1000 paskonů, gratuluju. To je dobrý. A jdeme to připsat. Počkej, já co možná takhle najdu, ne, nemám ho tady. Ten napiš R a dobrý, to už ho najde. Tady je Hocky. Ty tam byl? Tak tohle ještě jedno, tak tady. Kolik, že jsme... Tisíc. Takže měl 14 tisíc, tak má 15, napiš 15. 15 587. Jo. Tady někde byl, zase zmizel.
tady je. Jo, 15 580. Gratulujeme, dobrou noc přejeme. Díky a uvidíme se příští středu. Zítra asi budou teda konečně už ty streamy dva, teda asi nejpíš. A já přijdu ve středu. Ale nesli budu to na 100%. Aha. Ale jeden bude. Jo. A do té doby mi vyberu. Já ani nevím, v kolik budou. Ježiš, co to je teda já příprava. Já jsem teď strašně nespolehlivý. Tak jo, zasapás. Zasapás. Body go, let my body go. Rudo, na tebe leze viroza, takže do postele nepůjdeš sám. Cože? Jo, takhle, ta viroza. Ne já. Se přitulím. K viroze. Ano.